Nepouštějte Araby do Česka, protože jsou všichni obřezaní. A prostě víte, jak dlouho trvá udělat obřezaný penis? Já sám chodím teď s Arabem, jmenuje se Hasan. A to prostě nejde, to prostě honíš, honíš, honíš. Ruce tě bolej, prostě to nejde udělat. Prostě ne, to fakt ale není prdel, jako to už není sex, to je práce. To je šílený, teď já už nemůžu, teď já už jsem hotová.